Jan Šepko, Martin Werner, Tomáš Plechko, Michal Rubáček, Ondřej Černák, Tomáš Havránek, Ondřej Šlechta a Ondřej Kubínek. Do rozhodčího finále Martin Bobořil, David Kurban, Karel Hadlojič, Roman Dmitriev, Josef Matyáš, Dominik Vavrečka, Tomáš Zuner a Milan Kašpařík. Náhradníky v kategorii mladší dorostenců Petr Klár a Martin Šlec. V kategorii starší Matěj Sub a Václav Werner. Čas vyhlášení výsledků 10 hodin 30 minut. Této rozpadu je Rukovanová 2774, zatím nejrychlejší. A já představím poslední setnou rozpadu. Vrází jedna Dominika Hovorková Kovinor, dvojka Lech